kurva! Věříme si na 100%, myslím si, že to bude z naší strany absolutní dominance. Zdravím, zdravím, zdravíčko. Tak Astatoro, jeho content je založený na tom, že ty hry neumí a failuje, to bude úplně easy. A to minul mi přijde skôr taky, že on veľa melie o tom, čo sedí s pivom za sedačkou a na všetko pičuje v tom samej sračke. Spike je bývalý profík PUBG, tak jako o tom se ani nebudeme bavit a Tereza je ženská, jako, takže... Spike je tu dlhé roky, FPS legenda. Jakože my víme, že vyhrajeme úplně v klidu, oni to vědí taky. Já jsem Mortal. Já jsem Kombat. On je Kombat. Jak je, když řek vedem teraz? A to tam musí být jo! K***a, jezdo! K***a! To! Tak to je pěkné, jde to, víte, co mám to! Pojď, pojď, to je tvoje, to musí být tvoje tohle. Ty z***a! 30 sekund, furt tam jsme, ale no? 30 sekund je dlouho, to zvládnete. Tak, to místně. Jasně, to a já jsem to místo. Pojď, jdě, mi jdeme, jdeme, pojď! On to s***a. Pojď! Co je to máš, ale? Kluci ze začátku byli namotivovaní, řekla jsem jim, že budou mít nohy jako Dominik. A pomohlo to, ale pak prostě selhala komunikace a už prostě to nešlo. No. Už to bylo stres, první lanka, už to bylo prostě v háji, druhém týmu. Já mám pocit, že tam jako čitovali, jo? Že věděli jako nějaký... Nezdálo se mi to moc, nezdálo se mi to moc. Takže první hra Rocket League. Jakoby očekávaná výhra, my jsme tady s klukama byli 14 dní na bootcampu, teďka trénovali jsme vlastně taktiky. Chvíli jsme nechali teda vycukat, aby jsme jako zjistili, jak oni jsou teda synchronizovaní nebo nejsou, ale tak, jak jsme očekávali, nebyli vůbec připravení a tady s klukama nechali jsme ještě nějaký gólíček, jakoby nějaký gólíček jsme si dali sami, aby to bylo trošku zajímavější pro diváky, jinak jsme to měli celou dobu úplně pod kontrolou. Pěkně! Nice! Nice! Play it!
Vidieť, taktika pred CS-kom bola jasná, rozdrtiť celé stranu, tak ja som divoká karta pri Mortal Kombat a toto už nechám v ich rukách a pojem to vyhrať. Superov, ktorých by som chcel proti sebe, tak absolútne mi to je jedno, pretože som tom úplne že profesionál a verím si na každého z nich. Tak ako, čakal som trošku úprimne viac od našich, pretože Oli má 10 000 hodín CS-ku a 4000 ELO, ale nakoniec to bola remíza. Ale dali sme im šancu, pretože naši mali ako znevýhodnené, tam Lehy nevidel, a ich coach, ktorý ako nemal šajmu čo robiť, tak nám vyťahoval klavesnice, vypínal monitory, aby to bolo vyrovnané. Jako, ja som kolosálne sklamaný. Podmínky nebyly ideální, nemám svoji myš, prostě hrál jsem tam s tou Davidovou žumpou. Já jsem byl včera v posilovně a ráno jsem cítil už takový, že tahá mě trošku to rameno moje. Jako je to remíza, já už jsem se tady hodil takovýhle outfit takzvaně na chill. Takzvaně na klauna, bych to upřesnil. Já bych chtěl říct, že náš coach se jako specializuje na Valorant jako na Agenta Race, takže tam jako věřím, že ten... No je to Valorantiak, takže ten nám tam, vlastně nám tam uškodil, kdyby tam nebyl, tak takže by to bylo asi dopadne jinak. Jako, já jsem měl nervy jako ve výsledku, protože jsem ho tam viděl, tak jsem chtěl vždycky to. No, tak a dal bych mu loket jako z otočky. Tak jo, opravdu, si chtěl ťukat, já už jsem mu chtěl takhle ťuknout. No, mě už to taky nebavilo. Už mě vsrál jako dost, ale... Ale jako uhráli jsme dobře, dostávali dobrý hlavy a myslím si, že teď se jako rozhodne, že jsme ultimátní vítěz. Co týká Rocket League, to tam jsme to trošičku tronuli s Dominikem, ale máme tady Mortal Kombat a já doufám, že to vrátíme na svoji stranu a že Lehy, Tomáš a David si hezky pěkně vydepilujou nožičky, protože já to zažít nechci. A když jsem dělal Dominikovi nohy, tak jsem si ani Dominika nechci zažít. Môj super bude Tomáš. Čauko. Tak ja si vyberám ako supera na Mortal Kombat, it's Teres. Pro mňa bylo to nejhorší, že jo? Pro tebe to nejlepší. Pro mňa to nejhorší, vrám si soupeře. Takže lej ho. Tak it is, cute! Tak uvalej. Get over here, brah! Raiden, win. Pojď po druhé kolo. Co je? Žebra, pojď po... Kubáš kopačku ze vzduchu. Je high kick. Zmizel mi. Zmizel. Máš ho. Nemáš. Nemáš, jak to je pohodička, pojď. No, teď mi zmizel. Pojď, pojď, pojď. Oh no. Let's go! Ale kolik hrát je stanu z mrtvých, ty k***a! Spinal round. Pojď, let's go, bej, máš to, máš to. Koper mě, na dálku. Bych se rád vyskyval na dálku, jo. Čo robí? Omeč.
skáčem dozad, to bylo dobrý, to funguje. Nice. Já vám kopiju nic jiné. Neumí nic? Mám kopiju vidět. Musí být trošku dál. Kámo, ten blesky na mě dává! Nice, pozor, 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 máš fatála. Máš fatála. Let's go! A podle čeho je ten fatál? Já mám fatál! Tak se ti to zapne. Ale on byl dřív na těch kápečkách, ale tam pozor. Počkej. To tak prostě funguje. Ty vole! Pencenka! Co tak je? 1-0 pro tým modrý. Let's go! Dominika, když je budu si mít. Dominik vyhraje len Tekken a toto nikdy nehral. Pěkně, pěkně. Dobrý, dobrý calf kick. Calf kick. Let's go, tady se tam rád se vědru. Jebudej, jebudej. Jenom čekám, pěkně ho zobrazil, to daj mu, ještě. Daj mu! On to umí, kámo, to umí, musíš mi to, no. Musíš na blízko být. Ale on to tak umí celé tváři, že umí, on neumí. Jo, rád. Já jsem to stavil do věce. A jdeš. No to máš, to máš. Ano, let's go! Pěkně. A ne, je to, a ne, a to je tohle, ty. Jako abych řekl, že to prohrál ten, co vymýšlel tuhle dětskou hru, ty koko. Já to mě tam čekat na fotel a potom teleporty na mě dojde pámbu, který tě zabije. Vyhovorky, vyhovorky. L2R2? Let's go, rozsekaj ho, nevě, čo robí. Aha. Pěkně. Co za to? Ty dostatel, ten mrtvý, co tě? Nevě, čo klikal. Vedeme. Pokračuj. No, taky jsem to, let's go, Tomáš. Tomáš. Už se nedělí, že jsme prohráli, kam už je to Yeah. A ještě jedna, lej! Čo si je? Kamo, ale to je pič***. Nechal tam hrať Apex City, koko. To asi jedno, co bys pikl, prostě tady. Musíš potvrdit. A teraz vyhrám 2-0, obracia sa stav. Yes. Ty vole. Dnes by si nechali jméno. Chápeš, ale jej nejde o nič a mne ide o všetko. No práve, to musíš prostě. Počkej, když teraz nemá nič, čo sa dá vydepilovať, alebo čo? Ne, ale tak mne ide, chápeš, že prehrám proti teraz. To je mužák. Co dělá? Neviem. Čau, že nevím, ko***. A proč ona nic nedělá? Počkej, počkej! Já nemůžu čakat. Ne, ty! Jaký zlý. Kicana, Vince. To je jasné, to je prostě hláška. Kicana, co se ale učil. Aha, kolik mu to vzalo? Kolik mu to vzalo? Kolik mu to vzalo? To bylo fatálka, nebo se? Ty kovo! Aj! Pojď! Pojď! Co jsi to myslel? To dáme to blokla? To myslím. Blokla to? Pěkně! Kamé, hajky! Co robíš? On to normálně porazil, třeba klikáč! Potom, jo, to jim říkal, já jsem se to učil. Když to černo bude, nevím, počkej! Uspamuj ho. Jak se zobudili zrazu všetci. Zrazu vědě, čo robit. Já nechci říkat, ale máš jako čtvrt HP, až se za ní nedotkl. A že tě jde. Paťa, co to je? Pojď, bochovat, tak jo. Chlapci! Pojď! Ne! Nech se hitnout! Hit! Ne! Hit! Dávid! Dávid! Koko! Dávid, ty hore! Proti teraz! Ty k***** mě debilovali za***** O to dva je ta, jako... Ty vole... Ale tak tady to jako nechápu, ona v půlce se normálně naučila to hrát. Já bych tam mě pustil jenom, že 10 minut, jak tam David říká, já jsem to učil, Čak neprohrám do teres. Děkuji pěkně. Jako, no počkej. Joj, prese, už to vidí. Však on tam nic nemá. Tady semka hezky. Tam nic nemá. A musíš tam pořádně to rozehřát ještě. No, ale řekni, kdy to budeš trát. Ne. Řekni to. Můžu teď? No, však ti půjdu zespoň. No pojď. A 3, 2, 1! Dávaj! Tak ho netrál. Ty nezazval, ty vole! Kámo!
Jak on si to dělá normálně doma? Ale zase to nepomalo. To dělá doma, vole, normálně. Vypadá to, že si to dělám doma, ty Jak se cítíš, Dominik? Jsem to má za sebou. Tomino? Jdu si to užít. Toto je to dobrá porcia na téno, ne? Terko, jakže teďka teda ze spodu nahoru, jo? Ale pojede. Pomáli, pomáli. Ne, na to bude bolet. Kámo, pomáli. Ti na***, dávaj to. Pomáli. 3, 2, 1. Ja! Ja! Kámo. Tak si k***. Ale už jsme jich vrátil. Mám jich vrátil. Mám se ti podpísať. Tak, je to good? A ještě se tam primastí. A tak ona tudíš, že bude tam, bude tam obrazu toho, co záběru, ty koko. Je tak to good, že to tam primastí. Let's go, hej. Je to takto dobré. Slek. Ježiš, řekně. Ube clean, kámo. Digom. Čau tě. Čau video. My vám děkujeme, že jste se na nás koukali. Příště vybíráme my hry. A jak se vám to líbilo? Bylo to super, rozhodl jeden gól v Rocket League, co mě mrzí, ale je to pěkně vidět, že aj outsidery můžu někdy vyhrát a překvapit. Čauko. Já bych ještě dal, že do komentářů s vámi napište, kdo ve vašich srdcích vyhrál. Přesně tak. Ano, to tam napište. Os. Tak ale hovor, Dačo. Však, ale já jsem byl MVP, kámo, já jsem to vyhrál. Ty jsi prehrál proti Terez, kámo. Já jsem vyhrál Rocket League, já jsem dal gól. Kámo, reálně. MVP, nemusí nič hovoriť, to prostě nemáš tam. Ja ti poviem, Dačo, kámo, nie, ja ti poviem. Balón sa random odrazí do brány a nikto nedal. Nie, ja ti poviem, ja teraz poviem pravdu, nebudem si dávať predsúška pred cvik. Oni tu hrajú ten Mortal Kombat každý deň v tomto studiu. Každý deň to hrajú a ona ho porazila, keď to mala prvýkrát v ruke. Absolutne. Kámo, každý deň to hrajú. Každý deň to hrajú a ona ho porazila, jak nič. Ďakujeme, čaute.